Ahoj děti. Pojďme se dnes podívat na stranu 17. Tato strana je o nakupování. Začneme prvním cvičením, které, když si prohlížím, tak je to slovní úloha. A slovní úlohy vyřešit již umíte. Takže prosím, přerušte si video, vyřešte tuto první slovní úlohu úplně samostatně a nebojte. Až si znovu pustíte video, tak si projdeme úlohu společně ještě jednou a porovnáme řešení. Tak prosím, dejte se do práce. Děkuji, hotovo, a jdeme porovnávat. Takže já ukážu, jak bych řešil slovní úlohu. Nejdříve si přečtu zadání cvičení. Prohlédni si obrázky. Přečti a vyřeš úlohy, graficky je znázorně vybarvením a škrtáním mincí. Prohlédni si obrázky, tak to je myšleno tady nahoře, tak co tady máme? Máme tady plagáty do divadla, do kina a na výstavu a na tom plagátu je, kdy se to koná, ale taky je tady vždy cena vstupného pro dítě a pro dospělého. Dobře, určitě se mi to bude při výpočtu slovní úlohy hodit. Nyní si přečtu zadání slovní úlohy. Tatínek koupil pro sebe a pro malého Jirku lístky do kina. Kolik korun za lístky zaplatil? A je zde otázka, to je důležitá věc. Podtrhneme si já je podtrhávám červeně. Vy je můžete ty otázky potrhávat jakoukoliv jinou barvou. Tak a myslím si, že pravítko bychom už neměli potřebovat. No, ale ve slovní úloze není žádný číselný údaj. No a už vím, proč jsme si měli prohlédnout ty obrázky. Takže my musíme jít do kina a zjistit, kolik stojí vstupenka pro. Koupil pro sebe, takže pro tatínka a pro malého Jirku. Takže jdeme do kina. Tak, tady kino, pohádkový týden, vstupné. Tak, hmm. Jirka, malý Jirka, tam bylo napsáno. Takže tady je děti, malý Jirka bude asi dítě, takže za Jirku zaplatí tatínek 30 korun a tatínek je určitě dospělý, takže za sebe zaplatí 70 korun. Takže pojďme si to zapsat do zápisu. Takže tatínek, to bylo těch 70 a korun tady máme už zapsáno a Jirka 30 korun. To je dítě. Tak s názorním 70 korun. 30, 40, 50, 60, 70 korun. Za tatínka a 30 korun. Za Jirku, za dítě i v měšci 70 korun, za tatínka 30 korun, za dítě. Tak, a už jasně vidíme, kolik to je. 70 plus 30. Ano, musíme to sečíst, protože chceme cenu za oba dva lístky dohromady. Tak, a teďka jednotky psát nebo nepsat. Hm. Já se rozhodnu proto nepsat. Asi by se mi to sem nevešlo, nevím. 70 plus 30 rovná se 7 desítek plus 3 desítky je 10 desítek, což je 100. Tak, rozhodl jsem se nepsat jednotky, tak je tam psát nebudeme nikde v celém příkladu. Ale pozor na odpověď. No a když se pouštím do odpovědi, musí mít do otázky, kolik korun za lístky zaplatil. Za lístky zaplatil 100 korun. No, možná, že bych tady měl opravdu zmínit, že tatínek zaplatil za lístky 100 korun. A nebo tatínek zaplatil 100 korun. Tak, to se mi sem vejde určitě. Velké písmeno na začátku věty, odpověď je věta. Tatínek, tak a teďka ze spoda. Ta a pozor, tatínek. něké i tatínek. Nek. Tatínek, tatínek. Zaplatil a další měkké i, měkká souhláska za til A tady je krátké i, takže tečka. 100 korun do zalístky, možná, že už se mě tam nevejde. Uvidíme. 100 a teďka ta jednotka tady musí být korun. Tak to je moje řešení. Tak podívám se na řešení tady. Tatínek, Jirka Fajn, tady také zvolili bez jednotek a hele, tady je ještě jiná odpověď. Za oba, za oba lístky zaplatil 100 korun. A to se mně líbí taky. Hm? Takže ta moje je také správná, tahle je také správná a možná, že tahle ta je ještě lepší. Tak, to byla první slovní úloha. Do druhé slovní úlohy se pustíme v následujícím videu.